Zdár lidi, tady jsou Devča Filmy a já vás vítám u dnešního smutného videa, který patří do playlistu Ti, co odešli. Jak víme, 12. července zasáhla Česko velmi, ale velmi smutná zpráva. Do hereckého nebe odešel legenda, ikona, herec Ladislav Potněšil. Umřel ve věku 73 let na rakovinu páteře. Dlouho s tou nemocí bojoval, ale bohužel poradil. Já si tohoto herce budu pamatovat z několika filmů a seriálů, pohádek, pohádka, nejkrásnější hádanka, Hráta pana krále. Jeho hlas je taky nezapomenutelný, hodně daboval, ale hlavně jsem se oblíbil ze seriálu, jako je Hospoda, kdy tam hrál toho Štangastu, furt tam jak to sedí, fakt, popadá jsem se smíchy. Cesty domů, Ordinace v růžové zahradě 2, doktora Číška. Pak dále Disco příběh 1 a 2, to jsou filmy, ve kterých hrál vlastně tátu, jako tam hodně na nádraží, to nezapomenu a fakt přišlo mi, že herec jako Lesa Potněšil rozdával hodně smích. Jako nehrál žádný záporný postavy, hrál furt takový ty, prostě že se furt lemil, byl ve svém živu takovej. Nezdálo se mi vůbec, že by hrál nějaký ty vážný role, ale strašně jsem si užíval. A v dětství jsem koukal každý den, protože jsem chtěl být policajt, tak jsem koukal na jeho trilogii Byl jednou jeden Polda. Konkrétně tedy myslím 1, 2 a 3, kde hrál vlastně major Meissner Václav Škola hrou. Strašně mě ten film, i když nemá tak velký hodnocení, většina říká, že to je velká blbost, ano. Je to velká blbost, ale čím větší blbost, tím větší sranda. Mě jako Lisa Potněšil, jako major Meissner strašně bavil a celá ta trilogie jako s těma policajtama, jakože policajtama, strašně moc bavila. A proto chci poděkovat Lisa Potněšil za ty krásné seriály a filmy, ve kterých stvárňoval ty role. Ať je to Disco příběh, ať je to Byl jednou jeden Polda, nejkrásnější hádanka, prostě odešla další prostě osobnost po Libuši Šafránkové, která vlastně před ní, je to pár dní, týden, dva, tři, co jsem natáčel vlastně, kdy ona umřela a teď další. Je to hrozné. Lidi, já vám chci jenom říct, važte si svých blízkých a chci ještě upřímnou soustrast rodině Potněšilů všem a panu Potněšilovi do nebe si zkázat, ať na nás dohlíží a myslím, že jeho filmy a seriály budou nezapomenutelný. Tak jo, Devča Filmy se s váma loučí, bohužel dnes u smutného videa. Chtěl jsem natažit reakci na trailer, ale bohužel tahle zpráva mě zasáhla. Ladislava Potněšila jsem měl velmi rád, tak proto jsem chtěl tohle video věnovat sem na památku jeho. Tak jo, Devča Filmy se s váma loučí, když se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a u dalšího videa se už bude šťastnější. Zdar. Když někoho legitimujete, nestačí říct občanský průkaz, prosím. Zasalutuji a řeknu dobrý den. Dobré odpoledne. Dobrou noc. Tady kolegu to zřejmě nezajímá. Haló. Vás to učím také. No tak, požádejte mě slušně o občanský průkaz. Papčanku a fofrem, vole, a dělej, nebo myslel, že pistole. Vašiku, ty se zvrátil. Vrátil. Žáci, živá legenda naší školy, to je Meissner. Hello, boys and girls.